Ve dne 28. až 31. května se v komorním sále Divadelka na dlani koná už pátý ročník krajské postupové přehlídky Popelka na dlani. Do Mladé Boleslavy se tak sjede 6 souborů, které budou soutěžit o přízeň diváků a poroty, tak, aby je okouzlili a co nejsnadněji se dostali na celostátní kolo rakovnické Popelky, která se koná v listopadu tohoto roku. O tom, jak to dopadlo, si řekneme z některé z příštích reportáží, ale v každém případě musíme pochválit dětskou diváckou návštěvnost, která je zatím výborná. Doufejme, že nám to vydrží hlavně o víkendu, ale to si řekneme také v té další reportáži, jak to všechno dopadlo. Pokud nestihnete se přijít podívat na Popelku v tomto týdnu, jistě to budete chtít stihnout v příštím roce, v roce 2016. Tak tedy divadlu zdar a Popelce obzvlášť.